Je mi fuk, jestli tomu věříš nebo ne, ale tahle mapa tě dovede k pokladu ukrytýmu v Tichým oceánu. Jo, jasně. Na ostrově Bongo. Vždyť ani není na mapách. Austrálie taky nevěděvala, kdybys měl loď, tak ho najdeš. Je připravená, jen potřebuju poslední 2 táci na dokončení. Jo, a prosázíš je na koníčku. Já? Nikdy. Hele, znají tě líp než já. Koukej, při hledání jsem dostal 6 tropických nemocí a říkám ti, že tam je. Tady máš ty 2000, ale varuju. Bez starosti, stričku Brady. Zítra ráno odpluju. Jo. Hned za úsvitu. Je tam poklad, chlapče, jaký neviděl ani Alibaba. A čeká jenom na tebe. Jo. Elene. Ahoj. Chceš další drink? Ne, díky, jsem Schwartz. Štěstěnou máš proti sobě. Bohužel. Zrovna jsem prohrál 2 táci. Ne, že by mi to nějak vadilo, ale nebyly to mý prachy. Měl by se zájem o malej tip? Ha? Je to předem domluvený. Sežeň peníze a vsaď je na velkýho Fila. Někde si vypůjč a když dáš všechno na velkýho Fila, tak vyděláš Mailand. Na velkýho Fila? Favoritem je čokoláda, patří Friskovi, ta vyhraje. Elene, to jsou chlapi z Chicaga. Ti se s tím nepářou. Klidně zmlátí žokeje. Mají všechny prachy ve velkým Filovi. Na velkýho Fila? Jo, díky, Lindo. A za co? Nic jsem ti neřekla. Máš pravdu. Takže šikákská banda si myslí, že si čokoláda zlomí nohu, ha? Jo, vsadili spoustu prachu na velkýho Fila. To my vsadili 30 táců na čokoládu. Bezva. Víš co? Co? Vsaď dalších 15 na čokoládu. Ale oni řekli, že nevyhraje. A já říkám, že vyhraje čokoládu. Postarejte se o jezdce velkýho Fila. Co ti idioti z Chicaga vědí? No jasně, Frisko. Nedám si přikazovat od chlápků, který ani neznám. Jak se holky dostanou k žokejovi? Zbalej ho. Hej. Ahoj. Co tu děláš, Frájo? Pořád sázíš na koně, co vždycky skončí poslední? Ne, dělám se sáskařem, poučil jsem se. Sázíš na čokoládu. A samo, to je jistotka. 15 táců, to bude 30 000. Ha? Děj se, cucáku. Hele, poslouchej. Čokoláda má kurz 1:1, ale vím o chlapkovi, co vyplácí dvojnásob. Když vsadíš u něj, můžem se o rozdíl šábnout. A tvůj šéf se nic nedozví. OK, pojďme na to. Momentíček. Měl bych to vyřídit sám. Je trošku opatrný, víš? Ale mně můžeš věřit, co? Jasně, pokud nechceš umřít na rozbitou lebku, ty troubo. Dej si bacha. A prachy přines ke stolu.
A to je pěkný únik. Belfagor se dostává do vedení. Za ním běží Calamity Jane, Robinson, Čokoláda a Velký Phil. A to nám ten blbec vyplatí na čokoládu dvojnásob. Jo. OK, fantastický. Tak na našeho dobrodince na čokoládu. A zdraví. Pojď, chlapče, pojď. Kde je Velký Phil? Sadil jsem na něj spoustu peněz. Velký Phil je tamhle vzadu, poslední. Jeď, čokoládo, jeď, do toho! Do toho! Do toho! Čokoláda! Vítězem čtvrtého závodu je Čokoláda, druhý je Belfagor a třetí Calamity Jane. Tamhle je, běžte po něm. Dělejte! Stříčku, Brady, otevři. Je otevřeno. Hej, Brady! Stříčku, Brady, to jsem já. Dělej, probuď se. Dobré zprávy. Co se děje? Jsem připraven k odjezdu, ale potřebuju ještě nějaký finance. 15 000 a samozřejmě tvoji mapu, všechno ti to pak vrátím. No co je? Ty mi nevěříš? Tobě? Jistě. Já nevěřím nikomu a ze všech nejmíň tobě. Bez peněz se nevracej. Stříčku, Brady, probuď se, všechno je připravený. Teď přece nemůžeš couvnout, co? Ahoj. Ale. Co jsi udělal s těma 15 tácama? S čím? Jsi hluchý nebo co? S těma 15 tácama. 15 tácama? Co chcete? Co jste zač? Nezahrávej si s náma, příteličku. Už to chápu. Vy si myslíte, že jsem Ellen. Ne, já jsem Johnny, jeho dvojče. Vážně? Vážně? Tohle se mi stává pořád. To je kříž, který musím nést. Neboj se, necháme tvý jméno napsat na bratříčku v hrob. Pozor! Počkej! Chlapče, nevypadá to pro tebe dobře. Vem si to a běž. Ale já už jsem snídal. Ne, uvnitř je ta mapa. Nenamazej odsud, slyšíš? Je tam spousta vody. Budu potřebovat loď. Potřebovat loď? Já jsem žertoval. Mám skvělou loď. A nestrať tu mapu, Neboj. protože ten poklad tam opravdu je. Sylvie, Rychle za ním! Vidíte ho? Vidíte ho? Ne. Dámy a pánové, je pro mne velká čest, že vám mohu představit pana Charlie O'Briena. No tak uvolněte mi cestu. Myslíte, že to zvládnete kolem světa? Samozřejmě, a to díky vynikající marmeládě od firmy Bratří Puffinů. Nemluvě o $20,000, které vám v případě úspěchu vyplatí. Puffinově marmeládě je spousta energie a života. A vám neplatí? Charlie O'Briene, vy jste něco jiného. Teď vážně. Jak se cítíte před vaší osamělou cestou kolem světa? Co vám bude nejvíc chybět, až budete celé dny na moři, aniž spatříte suchou zem? Ze sklenicí Puffinovy marmelády se můžou plavit kolem celého světa. Samozřejmě, že na této cestě nebude Charlie sám. Dámy a pánové, pojede s ním také krásný papoušek Pakito. Má Pakito také rád Puffinovu marmeládu? Zeptejte se toho rošťáka. Pakito, také ti chutná Puffinova marmeláda? Marmeláda zdraví dává! Marmeláda zdraví dává! Odrazil od břehu a už jede. Tady Flora Kazincová z receptáře. Jeď, Charlie, a šťastnou plavbu! Šťastnou plavbu!
Džem přes palubu. Marmeláda přes palubu. Buffalo džem přes palubu. Marmeláda schavínává! Držovák, nebo ti tu marmeládu naspovíškám. Ještě 2 minutky a budou hotoví. Na mý fazole se nebudeš natřásat. Rozumíš? Jsou fuč. Jak je to možné? Seš papoušek nebo okřídlený nosorožec? Hele, dívej se mi do očí, když s tebou mluvím. Jo, já tě o ně připravím. Vyškubu z tebe všechno pézí. Budeš papoušek plešounek. Táta krádež fazolí neodpouští. Taky to je lhář. Bude 3 dny v chládku. Buď tak hodnej a zmlkni. Charlie, hej, Charlie, vylez! Jak se máte, hoši? Jak to jde, starý brachu? Ty věci od sponzora si naházel do moře, co? Jo. Ale Charlie, přestaneš jezdit sám. Až seženu větší loď, není tu dost místa. To nebude nikdy u tebe. Potřebuješ něco, Charlie? Ne, jenom se občas zastavte na návštěvu. OK, Charlie. Co vysílačka? Všechno v pořádku. Čistý příjem. Dobře, končím, plavče. Rozumím. Vidíš pak i to? Ten zloděj nejseš ty. Je tu nějaký další jedný fazolí. Dobrá. Neseš. Ty parazite, přinutím tě zbaštit vlastní játra. Ten čertu seš. No tak vylez. Tvůj trest bude tím větší, čím díl se budeš před mnou skrývat.
dobře, tak se klidně schovávej, ty kryso. Dřív nebo později tě najdu. Jo. Tak, Pakito, tímhle stejkem by se zadusil i Valach. Vypadá spíš, jako kdyby byl z hrocha. Tak a teď ho dáme sem. Hezky na vzduch. Tenhle mamutí steak by mohl konečně přilákat toho ničemu. Co říkáš? Jasně. Hodnej ptáček. No a teď budu předstírat, že jsem zaneprázdněn vysílačkou. Víš, co mi můžeš? Ty mě taky. Tak. Haleluja. Ta finová marmeláda volá pobřežní hlídku. Volám pobřežní hlídku, přepínám. Pobřežní hlídka, co se děje, Charlie? Přepínám. Nic zvláštního, volám jenom, že už tom lítám. Vlastně ne, že návnada už má kamaráda. Nerozumíme, Charlie. Řekl jsi, návnada už má kamaráda. Jo, víceméně. Od soukromých plavidel kódované zprávy nepřijímáme. Budeš muset uvolnit frekvenci, Charlie. Jo, já už jsem úplně uvolněný. Rybka se chytila, končí. OK, parazité. Padla rána. Tak, to bychom měli. Ale, černý pasažér. Ahoj, jmenuji se Ellen. Ne, hele, všechno má svůj důvod. A já jsem tady, abych ti řekl, jak se to všechno seběhlo. Polez dolů. Prchal jsem před těma chlápkama a šli mi po krku. To já taky. Spletli si mě s někým jiným. Jo. A tvoje loď byla moje poslední šance. Jinde jsem se schovat nemohl. Jo, ty mozka. Poslouchej, já ti zaplatím. Vážně. Zaplatíš, ty vecelče. Ne, nechtěl jsem tě takhle přepadnout. Hele, voda je studená. Počkej, vytáhni mě. To je zločin, nemůžeš mě tady nechat. Jo, mně je to fuk a nikdo jiný se to nedoví. To je zločin. Budeš toho litovat. Moje smrt ti bude tížit svědomí. Navždy. Masakr. Hej, máš společnost. To je ještě horší než já. Jseš nahoře? Jo. Byl skoro tak velký jako vy, kapitáne. Můžeš ho vysadit na ostrově Tchořů, Charlie. OK, já končím. A je to. Hodím tě k těm ostatním tchořům a odplachtím. Doufám, že víš, že mi budeš muset zanechat stravu a vodu na 30 dní. Je to pech. Musíš se uskrovnit. Jo. Na. Ty jsi zlato. Aha. Podle zákona jsem tě mohl klidně hodit přes palubu jako nahnilou rybu. Kde pak? Já sám jsem přepadl. Navíc si mě zachránil. To tvoji vinu zmenšuje. Takže z černého pasažéra jsem se stal trosečníkem. Je to jednoduchý. OK. Trosečník nebo černý pasažér, to je fuk. Umeješ palubu, stěžeň, kajutu, vyleštíš mosas a budeš udržovat kurz. Taky dohlídneš na plachty. Navigovat není dovoleno, to přece černí pasažéři nesmí. Jo, ale ty seš trosečník, tak hejbni kostrou, ať to lítá. Tak, pohyb námořníků a ta deka je moje. Trochu si dáchnu. Ano, pane. Mám udržovat kurz? Jo, a v 5 mě zbuď. Ne dříve? Jen kdyby si zahlídl létající velerybu. Jo. Ano, pane.
O'Brien na lodi Marmeláda. Atmosférické podmínky neodpovídají poslední zprávě o počasí. Prosím o její potvrzení. Marmeláda volá Kalifornii 2, ohlaste se, prosím, přepínám. Kalifornie 2, přepínám. Kalifornie 2, Co chceš? Lepší je spolíhat se na mraky. Vypadá to na bouřku. O tom rozhodnu já, co s mrakama. Ty dělej, co jsem ti řekl. Kalifornie 2, volá Marmeláda, Kalifornie, ohlas se. Nějaký problém, kapitáne? Ne, akorát vysílačka nefunguje. A z oceánu rostou z čista jasna stromy. Ale ne, to bude nejspíš vlna. Podej mi binokulár. Co to? Binokulár. Já, myslíš to kukátko? Ten... Tu máš, chytej. Ne! Ztratil jste dalekohled, kapitáne. Já ho ztratil, jo. Ale dalekohled není třeba k tomu, abych poznal, že tamhle to je ostrov. Třeba to je Fata Morgana. Jaká Fata Morgana? Vždyť to vidíš taky, je to ostrov a na něm stromy. Jo, teď už ho vidím. Je to ostrov. Jo. No, ale oči máte jako ostříž, kapitáne. Problém je v tom, že není na mapě. Všude je jen voda. V okruhu 200 mil nemá být žádný ostrov. Víš co? Třeba byl příznivý vítr a tohle už je ostrov Tchořů. Jo, jasně, a teď zavři zobák. Kurs je správný. A přitom vidím zemi tam, kde žádná být nemá. Takže buď jsem se zbláznil já, nebo kompas. Ale jestli je to to, co si myslím, tak se začni radši modlit. Nejde to opravit? Tak to ne. Jo, tohle kompasům nesvědčí. Jaký znáš modlitby? No, Otče náš, Ave Maria a Andělíčku můj strážničku. Jo. Ne, dělej nic, čeho bys mohl později litovat. Nejdřív to Jsem udělám. trosečník. A pak uvidím, jestli toho budu litovat. Jo. Pojď sem. Kapitáne, promluvme si o tom, mám důležitou informaci, třeba to změní tvůj život. Já kapitáne. ti změním život, ty. Ne, počkat, myslím to vážně. Krupla. Tak ty, takhle. Trosečníky je nutné předat úřadům. Já tě předám žraloku. Trosečník nebo černý pasažér, těm je to jedno. Počkej! Do toho, kapitáne, to zvládneš. Dělej, ještě kousek, no tak pohyb. Zapomeň na to, kapitáne, takový je život. Mockrát děkuju. Naší jedinou šanci je ten ostrov. Za mnou.
Charlie, chci říct, kapitáne, je mi líto. Kapitáne. Musím ti říct pravdu. Proč jsem skončil na tvoji... Mám jít blíž? Dobrá. Jak jsem říkal... Ještě blíž? Dobrá. Počkej. Omlouvám se za ten kompas. Jo, narafičil jsem to. A je to moje chyba, že jsme skončili tady. Ale měl jsem k tomu moc dobrý důvody. Vidíš ten ostrov? A není vůbec na žádných mapách. Chápeš? To víš, že jo, ty chytrá. Hele, zadrž. Pojď sem. Ne, klídek. Klídek. Přišel jsem o loď a o kontrakt s marmeládovou firmou. A to všechno proto, abych skončil na opuštěném ostrově se zatraceným křivákem. Klid. Ne, tím kokosem ne, to bys přece neudělal. Na to si moc hodnej. Neexistuje nikdo, kdo by měl větší zlost než já. Zatracený parazite. Hele, uklidni se. Opustil si kormidlo a proto si přišel o loď. Měl jsem tě nechat tomu žralokovi. Jak se teď dostaneme zpátky, až najdeme ten poklad, he? Poklad? Jaký poklad? Tajný poklad. A má cenu $1 milion. Tady na ostrově. To je pravda. Hele, dokážu ti to. Tohle je strýčková mapa. Má Mengitíru a francouzskou zimnici, jinak by tu byl sám. Já to mám jako věřit nějaký mapě, kterou nakresl tvůj strýček se zimnicí a Mengitidou. Nedělej to, Charlie, totiž kapitáne, klid. OK. Jsem klidný. Klídek. Jen klid musíme dát hlavy dohromady. Jsme teď na pustém ostrově. A nezabiju tě jenom proto, že to budu muset možná udělat později. Kvůli hladu. Takže já půjdu tudy a ty tamhle. A jestli ten ostrov není jenom tvojí báchorkou, tak se na druhé straně setkáme. V opačném případě se už nikdy neuvidíme, což taky doufám. Jasný, kapitáne. Ach jo, ta mizerná krysa. Vzal pušku.
našel pušku. Hej, kapitáne! Nesvoknul ses? Ty k ničemu. Chtěl jsi mě zabít, co? To ty jsi začal s tím střílením. Kde jsi vzal pušku? Ale já žádnou nemám. Prej nemá pušku. Vždyť tu kromě nás dvou nikdo není. Tak kde je ta zbraň? Co pak to nechápeš? Někdo další jde po tom pokladu. Jdou po tobě, Charlie? Na mě nemířili. Měli bychom odsud vypadnout. Aha, výstřely padly ze západu, takže jdeme na východ. Ale to je na jih, ne na východ. Držíš tu mapu obráceně. Charlie? Hej, Charlie. Neměli bychom od teďka držet při sobě. I když je tato myšlenka pobuřující, obávám se, že teď má svůj smysl. Jo. Dobrá, vypadneme odsud. Hele, tady rozkazuju já. Tak rozkazuj. Vypadneme odsud. Na východ. Jo. To, že po nás někdo střílí, znamená, že tu ten poklad je, Charlie. Starý Brady měl pravdu. A kdo je starý Brady? Můj strýček. Skvělý, máte to v rodině. Hele, je mi líto tvý lodi. A mýho papouška. A tvýho papouška a tý marmeládový smlouvy. Jo. Ale mám Bradyho mapu a ta je odpovědí na všechny naše problémy, Charlie. Začínáš mi líst na nervy. Následuj mě, Charlie, chlapče. Dovedu tě k pokladu, který tě zapíše do dějin. Charlie? Charlie! Hej, Charlie! Kde seš? Sklápni, jo. Následuj mě a zapíšeš se do dějin. Jak ses tam dolů dostal? A sledoval jsem idiota. To by mě zajímalo, proč se někdo namáhal vybudovat bunkr uprostřed džungle. Aby schoval poklad. No jasně. A tvůj strýček Brady si tady zapomněl helmu, ha? Ale stejně, podle Bradyho mapy by to mohlo být tady. Tohle je vojenský. Tady musela projít americká armáda. Podívej tady. Uniformy, vybavení, zbraně, cigarety. Bez filtru. Hele, tohle by mělo být dobrý. Co by mělo být dobrý? No, píšou tady, že jedině pafinová marmeláda dodá energii a sílu. Chceš trošku? Vyhoď to. Proč? Zbav se toho. Jo, zapomněl jsem, promiň. Pojďme se podívat sem dolů, kam to vede. Pořád jdeš na východ? Zmlkni. Vypadá to na dveře. Dveře. Mám jít první? Jo. Dobrá. Hej, Charlie. Jo? Máme návštěvu. Američany? Ne, cizince. Bude to chtít diplomacii. Myslím, že to budou lidojedi. Mně připadají jako parta uzeráčů. Hej! No tak, pojď sem. Amluchu! Ano! Žáhnout! Annulu žáhnout! Oja! Zabič! Co to říkal? Buď budeš mluvit ty nebo on. Hulda uňáňu! Go Yankees! Vetřelci! Annulu zabít! Vetřelci? Nevím, proč ho chytáš za slovo.
Nic mluvit, no good. Anul mluvit, ticho. Jenky Vetřelec, Vetřelec ostrov. Že jsme vetřelci. A kdo je on? Anulu, skéta mama. My máme taky mámy. Ne, Analusko, mama. Máma královna. Ostrov Bongo Bongo. Vy zajatec. Jít za Anulu. Zajaci, jít. Jo. Říká, že jsme jeho zajatci. Tak jsme zajatci. Jít zajatec, teď velet Anulu. Huňa. Anulu Majuke. Anulu. Hi, Queen. Queen. Voodoo. Hua. Baba. Wumba. Anichi, Hunada, Havlamanda, Hajahu, Banana. Ayo. Manu, Go, Dego, Wana, Sava, Spilinana. Je jako jeho chudák tačka. Je válečník. Má rád válku, ale vy vypadáte přátelsky. Vy moji hosti a mých dcerů? Na bajaka. Vaše veličenstvo, madam, vy jste asi královna. Co to motáš prejasy? Já jenom... Ano, jmenuji se Mama. Vy jste Američani? Kde jste se vzali na Bongo Bongo? No, to je na dlouhé vyprávění. Kapitán neudržel kurz. To bych tady asi neměl rozmazávat, že jo? Málem jsme dostali kulku mezi oči hned, jak jsme sem vkročili. My nestřílíme. Nemáme zbraně, jsme míru milovný národ, leda. Leda co? Kamasuka. Japonský voják. Američani a Japonci spolu válčili. Pak všichni Američani odešli, ale jeden Japonec pořád válčí. Bydlí v pevnosti. A to se nikdo neobtěžoval mu říct, že je po válce? Nevěří tomu. On nás neobtěžuje, my neobtěžujeme jeho. Kam jdeš? Co to děláš? Mohu se vás na něco zeptat z čistě vědeckého zájmu? Mluv, chlapče. Mohla byste mi říct, jestli se někdy na tomhle ostrově mluvilo o pokladu? Kde pak poklad na Bongo Bongo? Tady nic není. Spokojenej ty, Troubo? Žádný poklad tu není. Tak to nechme. To je náš poklad. Bongo Bongo. Plné štěstí, radosti a lásky. No, Jenky, pinajada. Láska nic, nic láska. Napača, pape, ovana, nuda, vada, hanu, duo. Bongo, mi zabít, Amerikani. Zabít Anulu, bojovat. Moc mě to mrzí, ale šaman je taky válečník. Já s tím nemůžu nic dělat. Je to starý kmenový zvyk. Kmen přijme cizince jenom, jestli vyhrajou ve zkoušce síly. No a koho máme porazit? Náčelníka kmene. To bych nikdy neudělal. Měřit sílu s vámi, královnou Mama? Ne se mnou, s ním. Holdebu, namadudža, džabohojo, ujoha, modadvala, bojo, ahula.
Jenom na slovíčko, prosím. On říká, ten tlustej tamhle, že ty by ses nevyklubal ani z grapefruitu. On. Říká, že by rád začal s tebou. Jo? No, a já hula, a bara, jo. Ale hula, a něho. Hula patu, aha, jo. Ayo, hula. Hula patuana, ho. To, kavadělo! Co se to děje? Přijíždí zlý člověk, piráti z barakudy. Dělají z našich lidí otroky, kradou naše kluky a holky. 2 otrapy jako vy seberou taky. Rychle, utíkejte, zachraňte se! Tak pamatujte si, chlapi, jenom pěkný holky a pořádný mužský. Já vyberu mužský. Tak ty jo, nechci žádný odmlouvání, rozumíš mi? No jo. A kdo vybere holky? Hádej, můžeš 3krát. Tak kdo vybere holky? A tak já vyberu holky. Tak on vybere holky. Já. Tak jdeme na ně a nešetřete. Připraveni? Připraveni. Dobrý. Jdeme, hurá. Tak jde, pačte. To bude velice to. Jestli nám si ještě Kam zmizeli? Kde jsou? No hele, kde jsou? Kde jsou ty idioté? Jak to, že tu nejsou žádný buchty? Na tom něco je. Mohli bychom prohledat chýše. Dobrá, tak do toho. Já vyberu ženský. No, vybereme ženský. Tak jdem na to. Styce! Hněte sebou a tomu šamanovi dejte brom a koliku. Jasně, kapitán. Pojď sem. OK, uzenáči, a teď nám to pěkně zopakuj. Ano, zopakovat. Vážně? Co to vlastně posloucháš za kapelu? Tak polezte, uzenáči. A ty natočím pětiny. Už vylezli. Budu jim to muset ozřejmit. Zjakatum! Zjakatum! Hele, zkus obě na jednu. Zjakatum! Zjakatum! Dám si toho většího. Já ti pomůžu. Ale ukáž Oběma najednou? Jasně, momentík. Zjakatum!
Zjakatum! Zjakatum! Zjakatum! Zjakatum! Chci zlomit meč a nulují zalovat máma. Chci zlomit meč. Mama, Mek. Tak, Něko, to začni se modlit. Zjakatum! Mám taky zjakatum. Hej, šéfe! Nešaj na mě! To jsem já! Pojďme! Vypadnem odsaď! Mundej si ty sluchátka, idiote! Kudy? Šmaria! Za mnou, chlapi! Prakticky ustoupíme! Rychle! Zlomil jsem si Až se vrátím, tak vám ukážeme! Až vyvrátit, zlomit vám vás a utrhnout kulky! Dělejte, chlapi! Co to říkal? Sakra, sudej si ty sluchátka konečně, idiote! Co jsi říkal? Já jsem si zlomil nohu! Podle mapy mého strýčka Bradyho je poklad, víš kde? Přímo pod pevností toho kamikadzeho. Jmenuje se Kamasuka, vůbec mě to nezajímá, můžeš si vzít všechno. Chceš říct, že končíš? Teď, když už jsme tak blízko? To se mělo tobě lepší mínění, Charlie. Jo, vážně? No, o kulku mezi oči zrovna nestojím. Ten chudák si pořád ještě myslí, že je válka. Nemám chuť otravovat někoho, kdo nás nenávidí už přes 30 let. A co mu říct, že válka už skončila? A nejspíš by nás zabila, pak sám sebe. Mluvit s chlapem, který do tebe sází kulky, je sebevražda. Já znám způsob, jak na Kamasuku. Vy nás zachráníte od pirátů, my vám ukážeme válečný vůz a kanon. Anulu! Ikaty? Anulu, přijď! Kde Anulu? Anulu, přijď! A ta mama ty, Anulu! Mama nabudu! Anulu! Aju, taky vidí! Bufu! Nomaka! Tanko! Habaju! Bufu! Tango! Tango! Habaju, tabaja, habaju, houba, Jam, banana. Jo, fajn. Kam nás vede? Jak to mám vědět? Mluví furt o banánech. Klídek, Charlie. Banana, ajuhula. Otevřít Anka. Udada. Tanka job. Podívej se. Japonský tank. Tanka. Teď už nás Kamasuka nezastaví. Jo? A kdo uvede tuhle plechovku do pohybu? V tom nevidím problém, Charlie. Ale kdo to bude řídit?
Jak to vypadá, je to hračka. Vlez dovnitř a dělej, co ti řeknu. Provedu, pane. Nedrž. Ole, go, tau, go, or no, go. Jo, hoši, dáme si tango. No, tango. Kamasuka, tanga, tango. Ugaja, go, tango. Jak to tam vypadá? Ale volant je fuč. Tanky nemají volant, ale páky. Jo, mám je. Doufejme, že jsou svíčky v pořádku, jinak to nezvládneme. Jaký svíčky? Je tam startér. A co je startér? Ten nahazuje motor, Troubo. To jsi nemohl říct rovnou? Hele, všechno se musí nazývat pravými jmény. Anulu! Tady já. Vem si to. Pro Anulu. To je co pro je, Jenky. dáváme si dárky, tak dělej. Jsi připravený? Aha. Sedíš na místě řidiče? Jo, sedím. A co dál? Zapni sytič. Že? OK. Všechno je tu v japonštině, Charlie. Jo. Jsi připravený? A co? Hej, kupředu. Snažím se, ale nejde to. Sundej nohu z brzdy. Ježiš. Uwaga, fęcie! Ještě, že došel benzín. Jinak by se ten krám nezastavil. Tak si zkusí šlápnout na brzdu. Tak si říct sám. To taky chci. Stačí, Anulu. Jsme teď ve válce. Vidíš tu helmu? Jsem Patton, generál Patton. Bitva. Hele, přesedni si. Dobrý, kapitáne. Rozkazy dáváš ty. Ty jsi šéf. Jo. Tohle to je dělo. Vážně? Já myslel, že je to klakson. Tohle spouští motory. První a druhý. OK? Tak. OK. Válka, generál Patton, válka! Vrátit se, vrátit se! Zabič! Excellent! Napadl, no, tam daň se! Otevřít! Jaký? Otevřít! Anulu! Otevřít, Anulu! Otevřít! Anulu je nahoře na tanku. Chce, aby jsme otevřeli. Muset vpravo! Říká, že máme zatočit doprava. Jo. Zinzaki! Sharam! Baramasta go! Go! Ha! Banzai! Jo! To je ono, to je pravděpodobně ta Bradyho pevnost. Ale jako tam dostaneme toho kamikadze. Hej, Anulu! Co je v té pevnosti? Zbraň! Moc velký, bum! Koš náš! Hej, tady! Koš náš! Co vidíš?
Zatím nic. Už vylejzá. Vidím mu i bělma v očích. Naučata kasaj! Hele, to on vidí naše bělma taky. Amerikáno! Tokstará! Ja! Tokstará! Amerikáno, jo to! Co dělá? Leze na věž. Proč na nás nestřílí? Protože si myslí, že jsme Japonci. Jasně. Banzai! Co se stalo? No nevím. Čekat a Lulu taky čekat. Proč střílí? To nevím. Jo! Hača! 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 Hosta, jo! Hází granáty! Čekaj, jako tučo! Kamasuka samič! Nabíjej naši cíle. Cože? Dělej! To dělo! Ano, pane! Hakačotaj! Hele, kapitáne! Co? Kterou? Tuhle. Dobrý, podrž. Hej, kapitáne, já jsem připraven. Řekni mi kdy. Teď. Čistý vzduch. Okay. Hele, granát. Dávej pozor! Tahočo! Ani hnout! Není nabitá, amíku! Banzai! Banzai! Ne, já říkám banzai! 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 Hele, přestaň si už hrát na válku. Uego, Kamasuka! Baba, Kamasuka, voodoo! Jaký vetřelec, kam tam, baba, velký bojovník, baba. Jo, velký bojovník. Ale jsem poražen, protože na mě zaútočil tankem. Kde ho vzali, Anulu? Kdo jim ho dal? Haj, baba, Anulu dá tank! Jo, mama říct, Anulu dá tank, vetřelec, budu. Vypadá jako tvůj syn. Bohužel ano. Před 30 lety. Mama ještě krásná princezna. Ne jako teď. Mama, furt krásný. Když mě tu nechali na ostrov, tak já hledal společnost, jako každý muž. Každý večera jsme scházeli se já a mama tam pod těmi palmami u řeky a... A anuluje výsledek,
Ale já ho vydědil. On moc velký idiot. A teď jsem také potupen. Omluvte mě, nyní vás opustím. Jasně, jestli se ti uleví. OK, Charlie, začneme kopat. Já budu vyhazovat. To mi jde líp. Pokusí se Kamasuka spáchat harakiri. Mohl by to zkusit. Kamasuka. No. Počkej s tím! Ne, co to děláš? Já musím... Slyšíš? Furt si hraješ na cínovýho vojáčka. Válka skončila před 630 lety. Teď si Amerika s Japonskem docela rozumí. Ale já jsem zklamal. Pocházím ze starého rodu válečníků. S tím je konec. Dneska existují noví válečníci. S moderní technikou. Elektronické hodinky, podívej. A s muzikou, hele. Můj bože. Hodinky já vždycky zbožňoval. A ministr války taky, víš? Plukovník Kawasaki, jo? No jo, Kawasaki, ten král minimotorek, těch malých pro děti. A co kapitán Fujiyama? Ne, Kazadžemerty jsou z komiksu. Nebo ne? No, každopádně se o Japonsku říká, že je to nejdůležitější průmyslová země světa. Vyrábí úplně všechno. Rádia, tranzistoráky, autáky. Neznal jsi Toyotu? Toyota? To je moje teta. Velká dáma noci. Jo, no, já mám tetu Hondu. Celá léta jsem bojoval pro nic. Já zblázním se z toho. No tak to neříkej. Blázen už asi seš, ale to je můj kámoš taky. No, vidím, že jsi narazil na pramen. Hej, troubo! Hej, Kamasuko, hledám tady tajný poklad. Nevíš náhodou, kde je přesně? Tajný poklad? Vidíš? Nikdy o něm neslyšel. Tady žádnej poklad není. Hele, no tak, Kamasuko, netaj nám to, vím, že tu je. Proto jste sem přišli? To si teda píš. Já myslím, že vím, o co jde. Následujte mě. Jdeme. No, před mnoha lety byly tyto dveře vždycky zamčeny a stali u nich 2 strážní. Ale teď už tady nejsou a tak je teda otevřu. Pojďte se mnou. Bože. Jo, jsme tady. Tak to hledáte? Tohle. Poklad. Podívej, poklad. Poklad! Poklad. No, teď, když jsme ten poklad našli, tak omdlíš. Všechny ty prachy, stovky. Ne. Tisíce, miliony dolarů. Jo, miliony. Ale vám jsou k ničemu. K ničemu? Dáme je do banky a z úroku budeme žít do konce života. Jenže na Bongo Bongu žádné banky nejsou a odsud se nejde dostat. Můžeme si postavit hor. Pevnina, provor moc daleko, nejde to. Baba Kamasuka, letí. Budu, pták, velký pták, jako orel. Podívej se dolů. Vidím. Podle mapy to je Bongo Bongo. Jo, slavnej Bradyho ostrov pokladu. Doufejme, jinak by mu bylo líp mrtvý. To už možná je. Jo. No, musel jsem ho přesvědčit. Jo, zlomil si mu levou ruku. No, kdybych mu zlomil tu pravou, tak by nám nemohl nakreslit tuhle mapu. Jo, chudák Brady.
Do prčic, to snad ne. To je Frisko. Ty hochy znáš? Jo, znám. Ti po mně šli, když jsem se musel schovat u tebe v lodi. To je jako kdyby tě zase předhazovali žraloku. Jo. Tak, hoši, schrábnem ten balík a vypadnem odsud. Dobrá, pohyb. Tak Mirek vystoupit. Podle té mapy je ta pevnost hned za těmahle palmama. Tak pohyb. Tihle chlapci tě odělají jako by nic. A jak se budeme bránit, když už nemáme žádnou municu? Hele, třeba to půjde bez ní. Anulu. Mám nápad. Držme se při sobě. Tady to už musí být. Pořád na sever? Jo. Nezapomeň, že Brady je pěkný křivák. Drž hubu, mňousi. Tak dost, pohyb. Posledních 300 yardů. Nikoho nevidím. Tím líp. Jasně, ale bacha, jo? Halo? Cože? Kdo to je? Ne, nestřelit, já anulu, já anulu. Nebudu, ne. Vyhledat poklad. Co teď se kruvíš o pokladu? Já vím, pojď koukat. Tohle bude ta mapa, co jí dal Brady svýmu synovci. Velká poklad by treža. Předběhli nás, to se nám snaží říct. Ne, počkej. Ty jsi hodnej kluk, ha? Jo, hodnej, moc. Já jsem taky hodnej. Hodnej, ano, hodnej. Jo, a řekneš nám, kde je poklad? Říct. A budeš moct ochutnat americký pití, jo? Dobrá medicina na moje noha. Cože? Na kuří oka. Dobrý, půjdem, Jo, veď nás. Zahodili. Jde docela rychle. Běžte za ním. Kam tak spěcháš? Ale on začíná běžet. Dobrá, tak pohyb. To rychle. Jdeme, pohyb. A běží. Jak to může vidět? Černá kůže. Za ním. Získává náskok. Rychle. Počkej na nás. Počkej na nás. OK, baba Kamasuka. Zůstaňte stát. Všichni ruce nad hlavy, jeho prsta spouště je trošinku nervózní. Sorry, hoši, honba za pokladem končí. Byli jsme tu první. To se ještě uvidí, já to věděl, poklad existuje. Jsi myslel, že jsme jeli na dovolenou? Ha! Ve vesnici na vás čeká pěkná klícka. Jít do vesnice! Anulu, synu, víš, co máš dělat? Já, baba Anulu, vědět. Ty špinavej Japončíku. Ty špatně mluvit, ne, Anulu, baba, já tebe zabij. Budu. Děkuj. Baba a mama svatba. Co s námi udělají? Nejdřív nás vykrměj.
Ty, baba chtít mluvit. Kamasuka, ty. No ty. Mohu dál, veličenstvo? Kamasuko? Myslel jsem si, že novomanželé jsou o své první noci rádi sami. Můj milovaný muž chce s tebou mluvit. O co jde? Řekni mu to. Tohle tajné rozkazy plukovníka Tarandy měly být otevřeny, když evakuace pevnosti. A tak já je otevřel. Co tam je? Že ty peníze nemají vůbec žádnou cenu. Cože? Jsou padělané. Aha. Jsou padělané? Naprosto bezcenné. Nebyl by ani hamburger. Mamo, to přece není možné. Co řeknu Charliemu, ten mě zabije. Proboha, pomozte mi. Nezoufej, chlapče. Moc si pro nás udělal, proto si vezmi tato poklad. Mama? Chlapče, budeme šťastní, jestliže to přijmeš jako dar od srdce. To je velmi milé. Je to náš jediný poklad, ale je tvůj. Děkuju, Kamasuko, děkuju, mama. Ale prosím, neříkejte Charliemu o těch penězích. Ne. Určitě mu nebude vadit, když si ten poklad nechám na památku. Opustíš ostrov? Bohužel. Ale doufám, že bez něj. On tady zůstane. Kdo by vás mohl rozdělit? Kamasuko, je to tak dávno. Mama, ne. Moment, tady ne. Počkej. Hej, Charlie, Jenky, jíst avokádo? Nehodnej, modrookej, zákeřnej hade. Myslel jsi, že mě podfoukneš? Drahý zrádče, beru si poklad jako náhradu za svou loď a za všechny problémy, které si mi způsobil. Odjíždím a doufám, že už se nikdy neuvidíme. Charlie. Charlie! Alva. Luku, čekaj na go. Bongo, bongo. Promiň, moc jsem ti nerozuměl. Ty, chtít odjet? No, asi jo. Co bych tady dělal? Ale nejdřív ty dát hubu Alvě. Cože to chceš? Pusu na rozloučenou. Takže polibek na rozloučenou, neboli auf Wiedersehen, měj se, protože Charlie se vrátí, jo. Charlie? Ne. Charlie? Ty odjíždět z Pongo Pongo? Byla moc smutná, že Charlie odjíždět. No, ale jenom na čas. Jak už jsem řekl, budu zpátky dřív, než bys řekla švec-děvenko, Ula nebo Alva? Ale nejdřív ty dát Ule hubu. Neříká se hubu, říká se pu. Charlie. K sakru. Neodjížděj, Charlie. Hele, tohle to je nějaký spiknutí. Počkej na mě, počkej. Prosím, než odjet, ty dát Ajole hubu, slib lásky. Ty chceš hubu.
Halo, zkouška frekvence. Slyšíte mě někdo? Ohlaste se, prosím, přepínám. Halo, slyšíte mě někdo, prosím? Tady americká letadlová loď Forstall, slyšíme vás, udejte svou pozici a identifikační kód. Halo, obávám se, že si kód tohoto letounu nepamatuji a pozici zrovna taky ne, ale snad byste mi mohli napovědět. Jste od nás zhruba 100 mil daleko. To si děláte legraci. Prosím? No ne, já se akorát podíval na stav paliva, pochybuju, že budu schopen uletět 100 mil. Nemohli byste mi vyplout vstříc? Proč jste odstartoval s nedostatkem paliva? Byla to chyba, no. Odkud letíte? To je jednoduché. Odstartoval jsem z ostrova Chokey. Před 25 minutami. Letiště na Chokey bylo zničeno během poslední světové války. Rozmyslete si, co nám povídáte. No, já mám hydroplán. Startuje z vody. Naschle. Bože. Kde mám svoje pivo? Je tady u mě, Charlie, uklidni se. Hele, ty zráče! Charlie, nemůžeš mě vyhodit, já nemám padák. Jak jsi se sem vůbec dostal? Ale ne, nic neříkej. Poslal si za mnou ty 3 dívenky, aby mě zdrželi a mezi tím si nastoupil. A ty si mě chtěl nechat na tom skoro opuštěném ostrově a uletět se všema penězma. Mimochodem jsou falešný. Cože? Falešný, neplatný. No prostě padělaný. Takže potom všem jsou ty prachy nakonec falešný? Není to moje chyba. To byl skvělý nápad americké vlády zaplatit Japonsku falešnými penězi. Ne můj! Tomu moc nevěřím, ty jeden zatracený švindlíř, já tě zabiju, to si víš! Padáme! Charlie! Svádět to na vládu, styď se! Hele, podívej se na to takhle. Až zjistí americká banka, co jsme objevili, tak nám dají medaily. Určitě. Vláda nám dá metál. No to si teda piš. Vždyť dáme všechny ty prachy americkému námořnictvu, místo abychom je nechali těm zločincům. Udělají z nás hrdiny. No tak, Charlie, zavolej na Forstall. No. Halo, Charlie, Helene. Hele, nějaký další vysílač. Helene, Charlie. Co to je za frekvenci? Tady Kamasuka, slyšíte mě? Kamasuka. Charlie, Helene, volá vás Kamasuka. Doufám, že mě slyšíte. Piráti se vrátili na ostrov a taky gangsteři se osvobodili. Chtějí ten poklad. Ale oni tvrdí, že lžu. Prosím, řekněte jim, že už není na ostrov. Říkají, že uvraždí všechny ženy a děti. Halo, Charlie, Helene, slyšíte? To na mě zkoušíš, Fumanču. Já nejsem Číňan. To byl Frisco. Odletěli bez pokladu, já vím, že jenom hraješ o čas. Jestli nepromluvíš, tak tě potřísnu. Vystřelím ti mozek z hlavy, Jasan! Hele, Frisco, my máme ty prachy, tak ty lidi nech na pokoji. Krytelé, my je slyšíme, ale oni nás ne. Nemáme dost silnou vysílačku. Co budeme dělat? Nemůžeme je v tom nechat. To teda nemůžeme. Volám Forstall, omlouvám se, že vyrušuju. Ale došlo mi palivo, takže se budu muset pokusit o zpětné přistání na ostrově. Mimochodem našli jsme něco, co by vás mohlo zajímat. Charlie? Nic mi do toho není. Máme dost paliva, abychom dolítli na ostrov? Ne. Ne? Zbývají mi asi jen 2 galony, ale bude to stačit, doplatíme tam. Cože tam? Jako ptáci, když mávají křídly, podívej se na racky, jak stoupají, dokud nestrnou a nechají se unášet vzdušnými proudy vysoko nad zemí. Jenom lehce kormidlují ocasem jako okřídlení námořníci. A vítr je přítel, instinkt myšlenkou. Vítr, vzdušné proudy, instinkt. Skvělý. Jenže oni mají ještě křídla pro případ, že by to nefungovalo. Co budeme potom dělat my? No, zavoláme strážně anděli. A nebo ne?
Kuraso, kualu. Drž hubu! To platí pro tebe i pro tvýho syna, i pekingské všiváku. Padouchu! Tohle to si dovolujete jenom proto, že to není Elena Charlie. Vidíš tuhle pistoli? Ta je poslední nabitá na celém ostrově. Je v ní 6 nábojů. Štěstina je se mnou. Nedělejte to, proboha, nedělejte to! Drž hubu! A teď už zbývají jenom 2. Pro tebe a tvýho banánovýho synáčka. Ty neboj, chlapče. Elena Charlie nás přijdou zachránit. Ne, my zemří tati. Bum, bum, bum. Můj bože, co je? Co je? Ellen, Charlie, pospěšte si. Auahu. Zachraňte nás. No tak, na ně, jsou jenom 2 vypadavkové. Na ně, pohyb. Helene! Jo? Pomoz mi to tak. Hej! Díky. Tak. Ano. Bacha, Charlie, jsou 2. Mama. Rychle, rozmačkaný banán. Anulu, seš v pořádku? Promiň, Anulu. Mám ho proplesknout? No jistě, že. Moc dekovat, moc. Tohle tomu občas svědčí. Pardon. Dobrý. Hej! Hej, ha! 1, 2 a 3. A hotovo. Moje oko. To moc legrace, mě to baví. Ano, velká švanda. Goodbye. Anulu!
Unga noustitet Anulu Mossila! Anulu Kacumba! Anulu no Kacumba, mama no... Je, tyhle ty meče, jo? Ne, nohy ne, prosím už ne, nohy ne. Nohy ne? Tak ruce! Podrž, tak. Připraven? Připraven. Tak do nich, sakra, do nich! Slyšeli jste do nich, tak dělejte vám je! Stupejte je! No, zničte je! Já! A udělejte z nich mašírku! Já! Co to znamená? Nevím. Daj jim! Já mám strach. Dej hubu! Pozor! Bazaj! Bazaj ne! Stačí? Jo. No, my? Krymě, ztratil jsem Cokoliv si budete psát, pane. Moje hlava. Mockrát děkujeme. Charlie, máma vám chce poděkovat za vaši dobrotu a chce vám oběma nabídnout své 3 dcery. 3 pro nás 2? To liché číslo bude asi problém, ne? Jo. Na Forstonu uvědomili pobřežní hlídku, jak jsem předpokládal. To jsem předpokládal já. Jo, pobřežní hlídka. Poslechněte, my teď vydáme armádě tyhle padouchy a ten poklad. Vy se běžte někam schovat, kde vás nenajdou. Opravdu? A proč? Uvidí opuštěný ostrov a nebudou otravovat. Ellen je moudrý a Charlie je jeho prorok. Velkou pusu, okej? Ano, pusu, jo, budu. Elene, Charlie, a teď se všichni pojďme schovat. Všichni schovat, všichni. Ale budu. Já chtít moc poděkovat, velcí válečníci. Ale zůstanu tady na ostrově, protože z vašeho světa se mi dělá moc zle. Hablang. Hele, s těma prachama, seš si fakt jistý. Jako jak? No, jakože tolik prachu máme předat armádě. Jasně, že jsem si jistý. Jsou falešný. Hele, chceš, abych si myslel, že myslíš na něco, na co bys myslet neměl? To já ne, ty na to myslíš. Jo. $265 milionů, 270, 280 milionů, 285 milionů. Je mi opravdu velkou ctí vám pogratulovat jako první. Prokázali jste notnou dávku odvahy. A co bychom si to nepřiznali, také notnou dávku poctivosti. To teda jo. Díky, majore. Ale to by přece udělal každý řádný občan. Je to jen bezcenný papír. Slyšel jste to, Waltersi? Říkají tomu bezcenný papír. No, já bych si ho klidně nechal, když vidím svou výplatní pásku. Ale no tak, nemyslíte snad vážně, že jsou ty prachy pravý? Přesně tak. Námořnictvo už leta hledá. Jo, bylo by nepříjemné, kdyby padly do rukou někomu nepravýmu. Kolik je tam?
300 milionů 470 923 starých dobrých amerických dolarů. Pardon, kolik jste to říkal? A nejsou falešné. Nejsou falešné. Za války to úmyslně roztrušovala americká vláda. Naštěstí na to Japončíci skočili a nechali je tady. To byly peníze, které měla za války dostat 11. flotila. Jenom jeden maník o nich věděl, nějaký Brady. Brady, jo, ten. Ano, bojoval tady, ale tajemství nikdy neprozradil. Mimochodem, napište si, Waltersi, že musíme Bradyho najít. Zasloužil by si nálezne za to, co udělal. Ano, jistě. Tak 3% nejméně. Ještě jednou díky. Nemůžeme samozřejmě zveřejnit, kdo nás na to upozornil, to je příliš tajné, ale až se o tom dozví pan prezident, bude vám chtít ještě jednou pogratulovat. Osobně. Charlie? Je něco v nepořádku, pane O'Briene? Ne, jenom ho to všechno tak dojalo, to je celý. Chcete někam svést, chlapci? Já díky. Ne. Musíme tu ještě pár věcí zařídit. A on taky. Že? Jasně. Ano, díky. Díky. Dobrá, tak jedem. Pánové, jedem, nasedat. Naschle. Modrooká zbavila kryso. Nesmíš se starat, Charlie. Hele, já ti pomůžu. Na to zapomeň. Vrať se, ty posero. Ne, máš v očích nenávist. Jo, a v srdci mám taky. To od tebe není pěkný, Charlie. Ne, to máš pravdu, to není vůbec pěkný. Podívejte, co tady ještě je, majore? No, to asi nebude mít žádnou cenu. Ale patří to těm dvěma. Pošlete to jejich jménem Antropologickému muzeu ve Washingtonu. Tam jsou na to odborníci. Ano, pane. Ale kluci, koukněte. Pěkný, co? Jo, takovou máme v skřínce. No, to určitě. Primitivní soška bůžka z 15. století, nalezena na ostrově v Jižním Tichomoří, darována muzeu členy jedné neobyčejné expedice. Odhadovaná cena $10 milionů. Jak se říká, kdo ztratí poklad, najde přítele. Jo. Nebo ne? České znění připravili překlad Petr Šaroch, dialogy Ivan Žáček, zvuk Zdeněk Dušek a Václav Sejček, střihová spolupráce Jana Dobijášová, asistentka režie Hana Somolová, výroba Otakar Svoboda, režie českého znění Michal Vostřes. Připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1995.